Tak, nazdárek lidi, máme tady epizodu 22, protože teď jsem před chvílou zjistil, že jsem měl trošku bordel číslování tady. Tady, jak si to vlastně po každý ukládám, tak jsem se sekl o jedno číslo. Takže jestli jsem minule říkal, že to je epizoda 22, tak to byla epizoda 21. Minule jsem nemohl za boha najít tady mistra magie duše. A bylo to proto, že tady, nevím, jak moc dobře to půjde na té mapě vidět, nebo respektive na tom videu ta mapa vidět, tak tady jsou takhle jako tři baráčky, kde právě jeden z nich, tady Dreamwrite Residence, je tam vlastně sídlí ta ženská nějaká paní Dreamwriteová, která je právě mistryní, no, učí mistry magie duše. Že je, vlastně mám a já, naučil jsem se no, duše tohle. Tady Spirit Lash, což je vlastně útočné kouzlo. Už dlouho jsem ho tál v inventáři. Ale až teď jsem se ho naučil. Tady další třeba to odstranění kledby, preservation, to jsme se naučili všechno v minulém díle. Tady odstranění šílenství. Mám jako nové v magii mysli. V magii těla nic nového není. Tady jsem se naučil odkamenění a odolnost. Bych měl teda aspoň něco, když se podíváte tady, tak prostě magie vzduchu, chvíli poslední velemistrovské kouzlo, a tady mám dvě kouzla. A magie vody na tom taky není úplně nejlíp, je, kromě základního, tady mám akorát Waterwalk a Town Portal a odolnost zase. No nicméně, nebudu tady meditovat nad tím, co mám a nemám v, no tady, v spellbucích. Tady jsem ještě, můžeme vlastně nechat tady u něho. Jo, to jsou dva černé lektvary vedle sebe, ne opasek. No a co v dnešním díle? Tak questy se nám pomalu krátí, respektive máme jich stále míň a míň. A víceméně Arkomeč, tak toho jsme si užili dost ve speciálu. Stejně se k těm dalším posledním dvou tavernách nedostaneme, ale to určitě vy víte. No a jinak nevím, co dál. A tady ještě tady musím odepsat kámošovi na Facebooku, který se ptá na strašně důležitou věc. No, já bych to možná viděl, že naběhneme do té Tatálie. Zkusíme teda v vozovkách ukrást, reálně dobít ten zámeček Lorda Markhema. A když to nepůjde, tak to nepůjde a vykašleme se na to. Je, tady furt bude otravovat na tom Facebooku. Bude jako jak kravině, jako je baterka. Respektive jako akumulátor, abych byl technicky přesný. Tak, hodíme buffy. Nahodíme úplně všechno možné, co můžeme. To je telátko, jako se ptá. A je funkční, říkám, jo je. Ale tak samozřejmě se musí ještě zeptat, a fakt si ji zkoušel? Ne, to jsem se na ní asi jenom tak jako podíval a už od pohledu jsem řekl, že je funkční. No, to jako někteří lidi prostě. Co mu na to mám říct jinýho, než jo, zkoušel. Tak, co dál? Zemlou proti magii. Tam bychom mohli dát i jíst, ale to až nakonec. Čistě teoreticky bychom tam mohli naběhnout hodin na někoho berserker, ale... Asi nejsem... Je, tohle musím buffovat po jednom. A jo, on je to jenom na 5 minut, aha. Tak. Zhůru do toho.
Aspoň třeba tady toho jednoho initiate bychom mohli zkusit. Tak tady bychom nám podařilo usekat aspoň tady tyhle ty na základu. Ale to asi se k nám dřív dostanou tady ti mistři a to pak nebude dobrý. No, už prostě můžeme vidět, jak náš kněz to pěkně schytává. To chtělo začít možná i sesílat nějaký kouzla a léčit. No, blesk není úplně marnej. Tak, aspoň teda jeden padl. Je samozřejmě master a šampion, to není úplně to, co bych si představoval, s čím chci úplně bojovat. No, chtělo by to zase trošku se ozdravit. Tady Bruce by to měl vydržet hodně, protože díky tomu bodybuildingu už má 300 životů. Samozřejmě, kdyby se mě podařilo si namíchat nějaký ten lektvar na tu odolnost, tak by měl i víc. Tak zkusíme sundat i toho druhého strážního tady z téhletý strany. Já vím teda, že tam taktika... Tady ta taktika dveřní, řekněme, že když jde do tuhýho, tak prostě utečeme díky tomu tahovému režimu. Možná to není úplně to jako pravý, ale funguje to. Teď nám ale tenhle ten nemusel utéct. Tak, výborně. Jsme na tom zatím tak, že možná sundáme i tohle červeného strážného. Pokud teda oni nám nesundají lučišníka. Ale to snad ještě aspoň jednu ránu přežije. Tak, výborně, zase ven. A léčit, a léčit, a zase jenom léčit. Odepsat na Facebooku, protože hold prostě kamarád není úplně technicky vzdělaný a vysvětlit mu jako, že ten akumulátor je nejspíš v pořádku a jako, že abych to jako pořádně otestoval, tak potřebuji nejenom ten akumulátor, ale nejlíp celou zbraň, tak není to úplně jednoduché. No, hol, tady mistr meče bude trošku tuší oříšek. Takže uvidíme, když do něho vyplácáme většinu many naší čarodějky, tak naštěstí velmi, velmi dobře jde po našem Bruceovi. Takže ty zrovna tyhle ty... Mám ještě ten bles? Mám. Dobře, fajn, super, hlavně, že nemám kouzlo na oživení mrtvého. No a teď si představte, že bychom šli do Erátijského hradu, kde tady těchhletích je asi tak kvadrilion. Have to do better than that. No zatím. No, tři many, tak to asi moc nezačarujeme. Ah, but a scratch. That one hurts. Mohli bychom třeba zkusit jeden spirit lash. Za 48, no. Ah, but a scratch.
No, ale tohle není rozhodně dobrý. Protože teď je to... Ano, přesně tak. Big trouble. Takže takhle to nepůjde. Prostě na férovku tady pana šampiona nedáme, takže musíme začít trošku ne podvádět, ale hrát trošku špinavější hru. Takže abych se nemusel přebafovávat, tak zajdeme do chrámu, byť jako tisícovka za oživení, ale lepší, lepší jak úplně jako nic. Lepší jak mít mrtvou postavu. Začneme hrát špinovou hru v tom smyslu, že tady máme Berserker. No, jenže ten očividně asi nějak moc nezafungoval. Nebo jsme my prostě ten nejbližší cíl. Ne, prostě na tady mistra meče to buď nefunguje, anebo... A nebo prostě, nevím. A vydat, tady se vám podařilo natáhnout jenom šampiona. Jestli teda správně koukám, jo. Což je dobře, protože toho bychom snad dát mohli. A když by teda zůstal jenom ten mistr, tak potom bychom to snad mohli oběhnout pomocí neviditelnosti. Ale moc tomu nevěřím, že se nám to povede. Každý vylákat tak, aby prostě ten mistr nevyšel, protože on se spawnuje tady na tý, no když vezme ty dveře, tak na pravý straně a... No. Uvidíme, uvidíme, zatím jsme tím zabili 12 minut, což není až tak hrozný. Padni. Blbečku Plátovi. Tak, zase ven. Protože tady z 30 HP to není úplně to pravý. Tam zkoušet někam dál. No vida, teď to vyšlo, takže jsem tam na někoho hodil berserk. Aha, tak to nevyšlo. Když tam podíváme v neviditelnosti, to vypadá furt stejně. Jo, že tady jeden jeden. No, teď jsme řešili oba dva, což když už jsem nedal toho mistra, tak dva jako mistra a ještě někoho k tomu nedám rozhodně. No. Ne, tak zase mistr. Opět mistr. But a scratch. To je prostě na nic. Aspoň tohle bylo teda jako na celou partu, tak bych se vůbec nezlobil.
Ale zase je to na 5 minut, to, jako, když bych... No já možná mohlo udělat ten rozhodující rozdíl. Ale zase to otočím teda v chrámu, protože... Když už jít na mistra, tak s plnou manou. Plným zdravím. A v nejlepší kondici. A těch 30 zlatých za plné životy se vyplatí. Hodil jsem asi ještě to preservation, abych teda jako zabránil tomu, aby ty postavy tak snadno umíraly při zásahu. Musíme teda na sebe naházet tohle taky. No, 5 minut to vydrží, no, 4 minuty dokonce. Ale aspoň na začátku toho boje by nám to mohlo pomoct. Pokud teda jich bude jenom jeden a... A výborně, šel jenom šampion. Že se nám mnohem bude vytahovat ten mistr. Až tak šampiona bychom mohli usekat snad i normálně. Pokud teda... No. Když si pomůžem kouzlama, tak myslím, to taky ničemu vadit nebude. Ale můžeme vidět minus 48. A kdyby na sebe neměl ten preservation, tak už je mrtvej. Takhle naštěstí jenom, no naštěstí, takhle je v bezvědomí. Tolik tady. Já to zase otočím do toho chrámu, ale hodím si k tomu už lítání. A opravdu, no, měl jsem takový pocit, že fakt jsem málo trefoval. Možná je to tím, že to porovnávám s tím mistrem, ale... Ale... Možná teda nakonec ten fate opravdu funguje. By bylo úplně nejlepší vylákat právě toho mistra a rozdat si to s ním teda na férovku. No, tak. Tak proti němu ten fate zrovna moc asi neúčinkuje, protože co rána to se trefuje. Když si vezmeme, že vlastně dělá to tady ten mistr plátové zbroje, že poloviční zranění z fyzických útoků, tak ten musí dávat prostě nechutný pecky, jo, když Brooksovi tak rychle docházejí životy. Ale tentokrát to snad už jako půjde. My ho tady obleskovali a zatím teda všichni žijou. No a ten... On zdrhne. No, super. Když tady je jenom guard, tím by problém dělat nemuseli. Jenže my ten stůl nepřestřelíme, no super. Aby tam on došel k nám. Pojď sem. Blbečku, červený. Jako...
fakt super, že tady stojím a nepřestřelím židli, jako. A když tam vlezu, tak tady jsou ještě nějací další. Ty po mě samozřejmě naběhnou. Chcípni. Hurá! Novina dokonce 2000 za něho. Tak to myslím, že se nám vyloženě vyplatilo. Uvidíme, jestli. Výborně. Tak, to je hodně pěkné. To okamžitě nasazujeme. No. No, chtěl jsem říct teda, že mistr... to je... Kurně, jak se jmenuje? Ne, plátové zbroje. Mistr opravování se vyplatil, protože konečně si ty pokažené zbroje můžu opravit. No a teď už tam naběhneme v neviditelnosti, vezmeme vázu a mizíme. Což jako... Asi jsme teda neprokázali zrovna ideální zlodějské vlastnosti, jako nějaká jako nenápadnost a plížení ve stínech, já nevím co ještě. Ale za to jsme prokázali celkem dobré schopnosti válečníků, když jsme tady... No sice nás to zranilo, neodneviditelnilo nás to. No a konečně máme tu vázu, takže... Můžeme se vrátit do Erátie. Do stok. Vymyslet, jak to zase přeskákat. A... Odevzat poslední povyšovací quest, který nám vlastně chyběl. Projdu tam a... Jo, naštěstí to mají chytře udělané, že se dá projít na obou dvou stranách. Tady vím, že byl nějaký ten teleport. Jo. Potřebujeme vlastně jenom na druhou stranu. Což doufám, že to skočím. Jo, super. Ono asi správně by se měly ty páky, což už jsme tady řešili v nějakém z minulých dílů. Nějak přeskládat by to udělal nějaký most, ale... Víme, jak to dopadlo. Tak, výborně. Výborně, výborně, zvládli jsme tohleto. No a... No a co nám teda zbývá? Máme tady vlastně poslední stránku questů. Máme poslední 4 questy, které můžeme plnit. Archmage vlastně plnit nemůžeme, protože nemáme přístup do jámy a do oblačného města. Vybrat si soudce ještě nechci, protože čekám, co vy napíšete různě do komentářů, ale tenhle díl by měl být pondělní, takže nějak zítra ráno to sečtu, podtrhnu ty komentáře. Pokud nebude žádný komentář, tak to vyřeším nějakým způsobem, že si třeba hodím kostkou nebo mincí. Pokud bude aspoň jeden, tak se zařídím podle většiny. Když bude jeden, tak prostě, když jeden člověk napíše pojď za temnou stranu, tak půjdu za temnou stranu. Pokud budou dva lidi a nebude to nerozhodně, tak zase to vyřeším nějak náhodně. No, ale budu rád, když prostě nějaké komentáře napíšete. No, a tyhle dva, ty bychom vlastně splnit mohli, to je labyrint, oboje dvoje tady, potom tohle jenom roznýst. Nicméně labyrint, ale byl jsem se tam podívat trošku za kamerou a úplně jednoduché to tam taky není. Byť s tím, že jsme tady sundali mocného červeného strážného, tak si věřím, že bychom to nějak mohli dát. Ale to až v příštím díle, nebo po příštím, uvidíme, jestli teda zítra si zvolíme cestu, nebo půjdeme ještě do toho labirintu a pak až si zvolíme cestu. Tak či tak pořád máte možnost napsat komentář, jestli se mám přidat k těm hodným nebo k těm zlým, respektive k andělům nebo nekromancerům. Nebo já nevím, ještě něco by mě napadnout mohlo, ale nenapadá, takže to nebudu dál řešit. Už dlouho jsem neříkal to, že můžete si dát odběr, pokud ještě nemáte na YouTube. Můžete si dát like na facebookové stránce, follow na Twitteru. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete samozřejmě dát like tady na YouTube. No a pište komentáře, co vás zajímá, co byste chtěli, abych zlepšil nebo změnil.
No, budu se na vás těšit u dalšího dílu. Mějte se pěkně a nazdar.